Takže jsem byl donucen měnit si brzdový destičky. Spěchala na přídavy a rozčísla se čelo o balkon. Netchajvano je prostě všechno strašně malý. A jedem nahoru. Moment, zakutával se. Tak jak pak se to asi vyndala. Super. Tak halu se to nedostanu. Ty vole, to je impuls. To jsou čuráci, vole. Kurva. To si dělají prdel, ne? Kurva, ty vole, to je Torx, do prdele, hovno, ty vole. To není možný, ty vole, vidíte, do prdele. Největších hudné a je to film Pánem Hrncem. Do prdele. Je to fenomenálním úspěchem. Do prdele. Tak je film, kde začíná jeho velká nevlastnost. Doufám, že povoluju ten správný šrub, ty vole. Ty vole, to bylo zalepený ještě. Čím já to pak zalepím? No, samozřejmě, tak... Tam nejde, tam zas potřebu další nástavec, vole. Mám já ho vůbec, do prdele někde. Ty vole, já mám všechno, mám tam její kloup. Není ty vole. Je ruční brzda do píči, vole. To je v píči. Kurva to tam nedrží, vole. Já se na to vyseru, ty vole. To je nepřístupný, to dělal idiot. Já si potřebuji nějaký špalek, nebo to na mě spadne, ty vole, já jsem placatej. Ty vole, já snad budu se sundat tu ruční brzdu tady, ty vole, to není možný, vole, kurva. Tohle to je nářadí tři prdele, vole, a stejně na hovnu. To je za čuráky francouzský, vole. Si tohle nezabere, jak jsem v prdeli, vole. No, kurva, pojď, vole, ne. Vole, ty vole, snad jo. Ty vole, ono se to pohlo. No ty krávo. Ty vole, co je? Kurva. Ty vole. Už to slábne, ty vole. Je to venku, proč to neupadlo? Čím to drží ještě do prdele? Budu se zít na to krumpáč, ne, vole. Kurva. Chce tu brzdu vaxin dát, ty vole. Je to nějaký dojebaný, vole. Piči, proč to je tak zmáčknutý, ty vole? Nákladivo, ne, ty vole? Kurva, na čem to visí, ty vole? Ty vole, jestli praskne kotouč, tak jsem v piči, jinej nemám. Ty vole, ty vole. Ty vole, co to je, ty vole? Prej jednoduchý, ty vole. Hovno, vole. Hovno jednoduchý, vole. Možná v servisu. Rozbivou, kde to v píči. Co takový auto píči leze, hele. Ale nějak málo, hele. Ty vole, já jdu snad pro kladivo, ty vole. A já něco dojebu, ty vole. Co to namazat? Je, mě bolej záda, vole, já se o to rozdělám. Vole, už vidět to tam nedám, ty vole. Zpátky. Asi jsem se na to měl vysrat, já to do servisu. Já snad vemu to kladivo do pičí, vole. Já ho vemu, já se na to vyseru. Tak, vole, doufám, že nic neskurvím. No. To šlo líp, to ne, vole. To nejde, vole. Mě to nabije trošku. Ty vole. Že by. Ty vole. Tak co? Ta je pěkně dojetá, jak by to mělo vypadat, vole. Šetřit životní prostředí, vole. Co ta druhá? To není Torx. Kokotí, vole. Ty vole, ty jsou dvakrát tlustší. Já jsem zvědavý, jak to tam dostanu zpátky. Tady ještě kousek je, to je dobrý. Vole, jak se tam nevyjde už ani hovno pět, ty vole, já dneska nepojedu domů, ty vole. A co ten píst, vole, nešel by stlačit do prdele někam? Ty vole, není on zadřený nějaký? To nebude jednoduchý. Nemůžou tam dát desítku, ty vole, dvanáctku, ne, oni tam dají jedenáctku, ty vole, já se za chvilku přitáhnu, ty vole, celou dílnu. Do prdele, vole. Kokoti. No jasný, vole, že to nejde. Já se urazím klouby někde tady. Pojedu domů autobusem.